Tak jo, pojďme se na to vrhnout. Dnes se spolu podíváme na něco, co je asi tou největší, nejodvážnější a upřímně i nejvíc kontroverzní myšlenkou v celé moderní fyzice. Řeč bude o teorii superstrun. Víte, je to takový svatý grál fyziků, pokus o finální teorii všeho. Ale je to fakt klíč k pochopení celého vesmíru, anebo je to jenom nějaká nádherná matematická fantazie, která nikam nevede? Pojďme to zjistit. Než se ale pustíme do samotných strun, musíme pochopit, proč je vůbec potřebujeme. Proč se fyzici o něco takového snaží? No, všechno to pramení z obrovského problému, který nám zanechalo 20. století. Je to taková, schizofrenie fyziky. Zdědili jsme po něm totiž dva naprosto geniální popisy reality, které oba fungují, ale navzájem se nesnášejí. Jsou prostě neslučitelné. Takže na jedné straně ringu máme Einsteinovu obecnou relativitu. Ta je absolutní král, když přijde na velké věci. Planety, černé díry, rozpínání vesmíru, to všechno popisuje naprosto dokonale. V druhém rohu stojí kvantová mechanika. A ta je zase šampionem v tom nejmenším světě, jaký si umíme představit. Svět atomů, elektronů, fotonů. No a problém. Tyhle dva světy spolu prostě nemluví. Zkuste vzít rovnice relativity a aplikovat je na atom a celé se to zhroutí. A naopak, dostanete jen matematické nesmysly. A to přece nedává smysl, ne? Proč by měl vesmír používat dvoje různá pravidla jen podle toho, jestli se díváte na planetu nebo na atom? A přesně tady, v téhle obrovské trhlině našeho poznání, se objevuje teorie strun. Přichází na scénu jako takový odvážlivec, který říká, hele, já mám řešení, já dokážu tyhle dva světy propojit. Je to vlastně pokus sjednotit celou fyziku pod jednu jedinou krásnou a elegantní myšlenku. A ta základní myšlenka je upřímně řečeno až šokující ve své jednoduchosti. Co když ty nejzákladnější stavební kameny všeho nejsou jen nějaké neviditelné tečky, jak jsme si vždycky mysleli? Co když jsou to ve skutečnosti maličkatá, jednorozměrná vibrující vlákna energie, prostě struny? A teď to přijmě. Co když všechny ty různé částice, které známe, elektron, foton, kvarky, prostě celá to zoologická zahrada částic, nejsou nic jiného než různé melodie, které tyhle struny hrají, různé způsoby, jak vibrují. Tak se pojďme ponořit hlouběji do toho, jak by to vlastně mělo fungovat. Proč je tahle myšlenka tak lákavá? Zapomeňte na chvíli na vesmír jako na hromadu kuliček. Místo toho si ho představte jako jednu obrovskou kosmickou symfonii. Tady přesně vidíte ten obrovský posun v myšlení. Vlevo je ten starý pohled, částice jako tečka, bez rozměrů prostě bod. A vpravo? To je svět teorie strun. Místo tečky máme jednorozměrné, vibrující vlákno energie. Strunu. Možná se to zdá jako malý detail, ale věřte mi, důsledky téhle změny jsou naprosto gigantické. Ta analogie s kytarou je vlastně dokonalá. Představte si to. Máte jednu strunu. Když na ní brnknete, vydá nějaký tón. Třeba C. Když ji přitisknete na pražci a brnknete znovu, ozve se jiný tón. Třeba G. Pořád je to ta samá struna, jenom vibruje jinak. A teď si představte, že přesně takhle to funguje s vesmírem. Jedna a tatáž základní struna, když vibruje jedním způsobem, vypadá pro nás jako elektron. Když zavibruje trošku jinak, je z ní foton, částice světla. A teď to nejdůležitější. Jedna z těch možných vibrací, jeden z těch tónů, má přesně vlastnosti gravitonu. To je ta hypotetická částice, která by měla přenášet gravitaci. A najednou bum! Gravitace, tedy Einsteinův svět, je přirozeně součástí kvantového světa. Všechno by do sebe zapadlo. Zní to až příliš dobře, než aby to byla pravda, co? No, jak už to ve fyzice bývá, každá elegantní myšlenka sebou nese tak trochu podivné následky. A v případě teorie strun jsou ty následky opravdu, ale opravdu hodně podivné. Takže se připravte, teď se vydáme do trochu bizarních vod. Takže když se fyzici ponořili do matematiky, která za těmi strunami stojí, zjistili jednu zásadní věc. Všechny ty rovnice, aby dávaly smysl, aby se v nich neobjevovaly nesmysly jako dělení nulou nebo nekonečna, tak prostě fungují jen a pouze za jedné jediné podmínky. A tou podmínkou je, že náš vesmír nemá 4 dimenze, jak je známe, 3 prostorové a 1 časovou, ale rovnou 10. Ano, slyšíte správně, 10 dimenzí. Dobře. Takže první logická otázka, která napadne asi každého, kde pro boha těch zbývajících 6 dimenzí je? Já vidím dopředu, dozadu, doleva, doprava, nahoru, dolů. To jsou 3. Kde je těch dalších 6? Proč do nich nemůžu strčit ruku nebo se v nich projít? No, odpověď teorie strun je fascinující. Tyhle extra dimenze prý nejsou velké a rozlehlé jako ty naše. Jsou svinuté sami do sebe, do tak nepředstavitelně malých klubíček, že je prostě nevidíme. Zkuste si představit provazochodce na laně.
Pro něj je to lano jednorozměrné, může jít jen dopředu nebo dozadu. Ale pro mravence, který po tom laně leze, má to lano i druhý rozměr, může lézt kolem dokola. A přesně tak to má být s těmi našimi dimenzemi. My jsme jako ten provazochodec, vnímáme jen ty velké, ale na subatomární úrovni by se částice mohly pohybovat i v těch malinkatých, svinutých dimenzích. Dobře, vím, zní to jako nějaké bláznivé sci-fi. Vibrující struny, 10 dimenzí. Je to úžasné. Ale je to vůbec věda? Nebo je to jenom matematika? Teď se musíme vrátit nohama na zem a podívat se na ty největší problémy, kvůli kterým je teorie strun i po desítkách let tak neuvěřitelně kontroverzní. Tak a tady je ten seznam problémů. Za prvé, a to je ten největší hřích ve vědě. Nemáme jediný experimentální důkaz, ani jeden. Energie, které bychom potřebovali, abychom viděli tyhle struny, jsou tak astronomické, že si ani neumíme představit, jak postavit takový urychlovač. Za druhé, teorie nám nedává testovatelné předpovědi. Neumí nám říct, hele, hmotnost elektronu musí být přesně tohle číslo. To prostě nedokáže. A za třetí, a tohle je možná to nejhorší, ona nepopisuje jeden vesmír, ona popisuje takzvanou krajinu možných vesmírů. A kolik jich je? Odhadem 10 na 500. To je jednička a za ní 500 nul. Jak máme v tomhle nekonečném moři možností najít ten náš jeden vesmír? To nikdo neví. A k tomu všemu ani neznáme tu teorii v její finální podobě, jen její části a přiblížení. Myslím, že to naprosto skvěle shrnuje citát českého fyzika Jiřího Chýly. V podstatě říká, to je všechno hezké, že jste optimističtí, ale vraťte se, až budete mít nějaký konkrétní výpočet. A to je přesně ono. Ve fyzice nestačí mít krásnou myšlenku, musíte ji umět podložit čísly na předpověďmi, které můžeme ověřit. A na to u teorie strun bohužel stále jen čekáme. Takže co teď? Znamená to, že teorie strun mrtvá? No. To vůbec ne. Ale je pravda, že se nachází na takovém rozcestí. Její role se možná trošku mění z teorie všeho na něco trošku jiného. Během 90. let totiž přišel velký průlom. Fyzici si do té doby mysleli, že existuje 5 různých, navzájem si konkurujících teorií superstrun. Pak se ale ukázalo něco neuvěřitelného. Těchto 5 teorií jsou ve skutečnosti jen různé pohledy na jednu a tu samou věc. Je to, jako byste měli sochu slona a 5 lidí by ji popisovalo. Jeden by popisoval chobot, druhý nohu, třetí ucho, každý popis by byl jiný, ale všichni by mluvili o tom samém slonovi. A ten slon v pozadí, ta zastřešující teorie, dostala jméno M-teorie a má, podržte se, dokonce 11 dimenzí. A tady se dostáváme k tomu, co je možná její největší přínos dnes. I když teorie strun zatím selhává jako popis naší reality, stala se z ní naprosto neuvěřitelně silná sada nástrojů. Je to jako kdybyste chtěli postavit auto a místo toho vynalezli svářečku a 3D tiskárnu. Možná nemáte to auto, ale máte nástroje, které změní všechno ostatní. A přesně to udělala teorie strun. Inspirovala úplně nové obory v matematice, dala nám nový pohled na černé díry, na kvantovou fyziku. Její odkaz je i bez jediného důkazu naprosto obrovský. A tím se vracíme na úplný začátek. Co je tedy teorie strun? Je to opravdu ten vytoužený klíč k finální teorii všeho, která nám jednou odhalí nejhlubší tajemství reality od velkého třesku po osud vesmíru? Nebo je to jenom ta nejkrásnější, nejkomplexnější a nejelegantnější slepá ulička v dějinách vědy? Ta odpověď? Ta prostě ještě neexistuje. Ale jedna věc je jistá. Už jen to samotné hledání odpovědi nás neuvěřitelně posunulo a posouvá dál. A to je možná to nejdůležitější.